Třinec je dlouhodobě na vítězný vlně, takže samozřejmě se přichází líp, no. Jsem rád, že jsem dostal šanci a budu bojovat, abych tady hrál. Přichází se líp, a když jsem šel do Boleslavy, tak tam bylo ze mnou 4 zápasy se nějak nevyhrálo, nebo 4 zápasy se prohrálo respektive. Takže určitě se líp chodí do týmu, kde vyhrává. Tak krutý, no. Tak takhle to bývá, no. Takhle hlavně taky, no. Sparta byla na té vlně, prostě občas se takhle vyhrává taková pohoda, pak tam jedno spadne nějaký gól, odrazí se to od manťáku nebo něco, takže krutý pro Liberec, ale super pro nás.